Dobrý den, vážení přátelé, vážení hosté. Zdravím vás na prahu dalšího roku a zdravím vás z letoviska Studánka, kde stále panuje optimismus, dobrá nálada a mnoho pozitivního. Letovisko Studánka je to, které by vám chtělo popřát do tohoto nového roku a zvláštního roku to, čeho samo má dostatek. Dobré nálady, pozitivismu, krásné přírody, zdravého prostředí. Pokud toto všechno budeme moct všichni využívat i nadále, tak to znamená, že žijeme svůj normální život. Přijďte za námi na Studánku a budeme zde prožívat normální život.